Pokládám za velkou čest, že mi nabízíte být kandidátkou na Hall of Fame vzhledem k úspěchům na mistrovství světa 1948, kde naše družstvo žen, 4 děvčata, jsme se radovali být v Anglii, ani se nám to nechtělo věřit. Osobně jsem byla velice překvapená, vzhledem k tomu, že jsem měla krátkou přípravu. Začala jsem střílet v červnu, za 14 dní jsem vyhrála mistrovství Československé republiky a tím pádem jsem se dostala jakožto členka výpravy na olympiádu a na mistrovství světa do Anglie. Lukostřelba u nás v Československu měla vždycky velmi dobrý úspěch a jsem ráda, že to stále pokračuje a doufám, že i v příštích lukostřeleckých závodech se naše družstvo bude velmi dobře chovat a bude mít dobré úspěchy. Lituju, že nemohu přijet se na vás podívat. Ráda bych se všemi shledala, jak ráda mám Prahu a naší zem, moc mě chybí a proto taky se srdcem vám přeju jen ten úspěch a přijede-li někdo do Francie, ať se přijde na mě podívat.